Thank you.
però quindi si forse Thank you.
Přijíždí po vaspě, ale co to tam zůstává? Ten si to užívá. Thank you.
Jednička. Tak. Získáš, že mě dáš, už pár má, ještě mě dávala.
vyvolal. Thank you.
což je, když je tak zpátky. Jo. Right. Ale co nehádejte, že něco to
dělám sám. Еще раз. Что дает?